si holky z porcelánu tež navštívila třída ze základní školy Krátká a druhý den také klienti z Městského ústavu sociálních služeb. Celá ta exkurze je zasvěcená porcelánu, mimo to, že jako bonus potom vy budete tvůrčí, budete kreativní a určitě mnozí z vás jsou i umělci, aniž by o tom třeba teď ještě věděli, ale věřím tomu pevně. Kdo z vás tuší, proč je porcelán tak drahý, proč je tak vzácný? Ví to někdo? Viděl by to někdo? Máte to, denně to máte v rukou, je to něco, s čím se denodenně setkáváte, ale porcelán je nejstarší, nejušlechtilejší keramika. Kaolín. Kaolín. Kdo chce, může si sáhnout na barvičko. Já jsem v tom koupal. Budete bílí všichni. Já budu jedná bílá. Přátelé, tady máme už dekorované, hotové kusy porcelánu. Vidíte, že každý ten porcelán nebo ten servis má své jméno. Tady je třeba Marie Luisa, Kristýna, máme tady Luizu, máme tady Sylvii. Většinou jsou to půvabná dívčí jména. Já jsem se nesetkal osobně se servisem Václav, Petr, Pavel. Tak přátelé, tady vidíme jedna, která, jak jsem říkal, jak se obrušuje ten spodek, aby to nebylo hrubý, aby to bylo hezky dohladká, přesně takhle. A potom tady v téhle bedně máme pokažené výrobky. Někdy ty výrobky nemusí vypadat úplně zkažený, někdy bychom ani nepoznali, že tam je nějaká vada. No tady třeba... Pak už jenom záleží na vás, kam ten tisk chcete dát, jestli ho dáte do strany nebo do prostředka. Přidrží a tou gumičkou budete s tímhle směrem vytlačovat tu vodu. Od středu prostě všechno ven, nesmí tam fakt zůstat ani bublinka. Sláva u šestných, jeden na saních, kluci křičí, zlomek zní, jenom táta stih. Kouká na syna, uši napíná, co to slyší Vronička, no to to vzpomíná. Vroničky, Vroničky, kdo pak mám na vás, taštárek maličký, do tůl věc tam
Honičky, Honičky, co to chodí v nich? Mamičky, Honičky, Vánoce hlavní. Veselé Vánoce a šťastný nový rok přeje tým Kavelina. Máš zásek v ruku? Tak začneme spolu. Pojď, zkusíme si to spolu. S tímhlem. S hudbou, s hudbou, s hudbou! S hudbou! Roničky, Roničky, Kaspar, Zajíčky, Mikrováš. Umíš to, která? Sláva už je sníž, jeden na saních. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. A zapomněl jsi, sláva už je sníž. Tak od toho začít, jo? Sláva už je sníh, jedem na saních. Přesteš to i takhle? Dobrý. Sláva už je sníh, jedem na saních. Roničky, Roničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Jenom táta stih. Vánoce a sníh. Kašpárek maličký nebo děda Mráz? Roničky, Roničky, počkej, to zvoním. Koníky, koníky, koníky a koníky. Tak teď. Můžu? Sláva už je sníh. Roničky, Roničky, co to zvoním? Roničky, Roničky. To vzpomíní. Tak sama? Jo. Tak zkus. Prostě já tam. Tak si to přepni na tričko. No. Na rybu. Víš, jak je to sám na rybu? Tak jenom na rameno, teda. No. Na rybu. Mama. Na rybu. Koníky. Tak, můžeš. Ne, já nemůžu to tady tomu čekat. Roničky, koníky, roničky, koníky. Já bych tam chtěl vidět. Ne, počkej, on by ba koukala si na mě. A čo? Ještě? Dáme otisku. Roničky, roničky, sláva.
Máme. Počkej. A můžeš. A co to zvoní v ní, budeš zpívat, jo? Já to nejde, co? Tak, a teď roničky, jo? Roničky. Já. No. Jo. Sláva už je smích. Roničky. Tak vám dám. Můžu ti připravit mikrofon? Jo, tak babička. Babička to umí. Na čem? Ne, dobře, takhle. Tak ne. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Tak číkej, kam tak budeme zpívat tady. Tam říkám a ty tady, jo? Jo. Ty si hačni ještě jo. A budeš zpívat, co jen opak vám dal hlas. Jedne tři. A posledy. Já už ne tři. Pojď, Rolničky, co to zvoní v nich? Kašpárek maličký nebo Děda Mráz? Rolničky. Ale dneska jsme tady na zpívání. To musíme dát. Rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny, písničky. Vánoce a sníh. Bo aspoň Vánoce a sníh. Tak a může zpívat, jo? Vánoce, sláva už je sníh, jede na saní. Kutek se sízonky sní, jenom táta stih. Říkám? Jasně. Řekne. Zkusí rozpívat. Tak jo. Sláva už je. Hele, a ty si tyž budeš zpívat do toho, tak to uslyší i táta, to uslyší, poslouchej. Neči. Koukej na mě. Neči. Chceš, aby to uslyšel táta? Ne. Ne? A táto, jestli by se to líbilo? Ne. Ne? Sláva usesní. Usesní. Maličky. A kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stich. Chceš? A ono si moc ani nespíval, jako. Zkus to. Kde máte ten druhý? To není zapnutý. Co to slyší v roničkách, na to vzpomíná. Roničky, co to vzpomíná? Musíme to dát na svetřík, anebo to musíme položit? Ne. Jo, jinak by to vadilo. Je to moje. Ne, to není tvoje. Čeká, na co vzpomíná. Podívej se tam na kameru, jak se vidíš. Lodičky, co to je lodičky? Tak jde spolu plán. Tak zpívá, víš? Vidíš? Všichni čekají na zpívačkačko. Roličky, odkazalo, šapolek, roličky, nebo děka mra, roličky, Ukydnění, na menci nespíšni, Vánoce a sníž. Rovničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. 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 Já jsem taky zpěta sníž, ale sníh. Tak, jdu dolů. Dolů? Tak počkej. Seď, jak já musím sundat dolů. Vydrž, pak. Rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny pí... Yes.
syna. Klid na syna. Ne, tam kosmíšel. Kašpárek maličký nebo děda mráz. Já mám ten. Ej, ten. Dobrý. Šikovná. Kolka. Mně se to nejdřív spletlo. Já chodím dokonce i do zabiček. Máš další flašku? Tak tady máš. Kaja. Já jsem taky hapit. Jak se říká? Děkuju. To byla jízda. To byla jízda, jo.